pana senátora. Mě by právě zajímalo, protože to jsem se chtěl zeptat na ten zákonodárný rámec, nakolik je dostačující nebo ne, protože vy jste tady, paní docentko, hovořila o tom zákonu z roku 2006, takže mě by celkově zajímal ten zákonodárný rámec jako takový, jestli je dostačující nebo ne, nebo kam si myslíte, že by to měl posouvat. Zároveň by mi to zajímalo u té těžko prokazatelného domácího násilí, které je třeba toho psychického charakteru, toho týrání psychického, jestli tedy ta zákonodárná část, kterou tady zastupuji, jestli má ještě někam posunout ten rámec, a nebo jestli to už třeba nadbytečné, aby to nebylo zneužíváno, to je ten jak důvod, tady říkal, kdy tu základní sazbu já navrhuji zvýšit na dvojnásobek z jednoho roku na dva, ale daleko bych řekl zásadnější je ta druhá změna, protože nyní je v zákoně uplatňována taková ta důvodná obava o život a zdraví. A tady si myslím, že je velký problém i asi pro policii, nebo tady bych slyšel rád váš názor na to, protože kdy je ta důvodná obava a není již pozdě potom. A my tam chceme zdůraznit tu druhou položku, a to je omezení v obvyklém způsobu života. Protože největší problém, a ono je to spojené s tím domácím násilím, je to propojení, protože řada těch stalkerů, respektive těch lidí, kteří nebezpečně pronásledují, jsou to bývalí partneři nebo bývalé partnerky. 80%.